Čau, tady Darky Michal, vítám vás u 91. dílu mojí nekonečné série a v tomhle tom díle budeme pokračovat v průzkumu, bude to něco jako minulé formou prostřehu, čili jsem tam, kde jsem minule skončil, tady na té střeše, tady mám ty vesničky, takže si asi můžu jít stopky, pustím si souřadnice, dneska máme sobotu 20. června, 14:15 odpoledne a můžeme jít na to Aenoc, což se mi moc nelíbí. Čili tady někde jsme skončili. Co je to tady? Jo, tady jsem zahazoval tu hlínu. OK. Tady jsou monstra. Sakra. Ne. Berte mě. Střel creepera. Sakra. Chtěl jsem CDčku. Tak jo. Odstřelit. Jo, co udělal? Uhuhu. Už neudělal nic. Ale musí tady to, na souboj na blízko. A jdem na to. Pavouk? To tady je pavouk, ale jsou asi tři pavouci. Dobrý. Tak jo. Čili, co tu všechno je? Tu je nějaká díra. Jo, já jsem se zapadl. Jo. Umři. A ty taky. Dobrý, vyhodit není potřeba. A bude den, což je výborný. Nějaká kyně. A ale vysoký břízy jsem asi našel. Je, tady to je velký. Tak, čili se mrkneme na pěkný východ slunce. Co to je? Rupert Forest. Čili to si vyskrýnu, to vypadá pěkně. To, F2. F1, F2. Tak to. Morně. To ty tady. Ty už se dne ani nedožiješ. No, už se zadožil. Hodně. XP. Tak jo. A teďka to vypadá, že tady nic zvláštního nebude, no což skončilo, čili ani akce nebude. Čili já se asi ozvu až asi někam dojdu, něco objevím, tak jo. Čili za momentík jsem tady. Tak, zatím jsem nic neobjevil, jsem pořád v tom samém Rufford Forestu, ale je docela velký. No ale tak už je zrovna, no není konec ještě. Tyjo. Je hodně velký teda. No nic, čili uvidím, snad to brzo dojde. Snad brzo bude konec a potom se ozvu. Tak jo, čili zase za chvilku. Tak akorát jsem tady vyskákal nahoru a našel jsem blažení, se tady zrovna přede mnou objevili, čili to je hnedka ta změna, v podstatě jsem to vypnul, vyskákal jsem nahoru na tu korunu a hnedka tam byly blažení, čili tady je bubnutá kráva. Takže, je tady jich je víc. Já si potřebuji zabít, protože mě pomaličku na listy dochází maso. Takže tohle můžu zahodit, to nepotřebuju. A jdem pryč. Hop. Je tady těch krav víc, tak já si je tady zabiju. Je, teď dropuju masa. No a tu kůži zahodím potom. Je, já to zrovna. Ty Baška, to tady nechá. Bude se hodit. Tak, výborně. Tak jo. Jo, tyjo, tady co? Tyjo, tady to je klasický bažiny. Výborně, a tady to vypadá, že si možná budeme muset udělat to, protože to... No tamhle budeme, hele, tajga. Tak si tam hodíme perlu. S
to ukáž. Co tu je? Taiga, taiga. Nějaká láva, planiny, taiga. Vrně. Že přemýšlím, jestli zkusím prozkoumat tu taigu, nebo jestli půjdu dál po planinách, zkusím po těch planinách. A docházení perly celkem dost. Ale výborně, jak jsme tam zabili ty krávy, jak máme 50 masa, hele, hez. Taiga, asi mega taiga nebude, co v tom? Hodně hluboký. Pěkný, pěkný, ale hluboký. Co tady je, zapomínám, že tady dokládím na tráva river. Aha, tady je ta řeka. Já nevím, přemýšlel jsem, jestli mám jít přes tu vodu, nebo jestli mám jít spíš jakoby tady po těch planinách, dostat tím. Přemýšlím teďka kudy. Přes vodu nebo planiny. Juhu, jak je to tady úplně rovný, ne? To akorát úplně. Tady to ještě. To je dobrý. Tak jo, tady se zase zabiju ty krávy. Tady je láva. Se můžu rovnou když tak naházet tu kůži. Vrně. Jo, teď se tam malinko seká, sakra, že si načítaj čanky. Hop. Co je tam? To vypadá hustě ten kopec, vidíte to? Pěkný, pěkný. Jo, tady je krav, to si vyzabijeme. Hele, les. Kráva. Ale už máme přes tak masa. Ale já si jich tady nalovím všechny, teď se nic nestane. Budu mít zásobu a budu mít to, no mám ještě v té česce tolik. No to je jedno. Je, tady těch zvířat je. Tak pojď. Pojď. Prasata nechci. Ej, samozřejmě je to taky docela dobrý zdroj jídla, ale nepotřebuju prasata. Prasata si nechám žít. Výjimečně nechám žít. Tak jo, čuji co teďka? XPčko. Tady něco je, tady nějaká díra. No, zajímavý, takový kráter. Vrně. XP. Jú, tu to odhodil, viděli jste to. Čeká, co to tady bylo, já jsem mínka. Já mám jíba. Ještě vyzabíme tady to ministádu, ale tam ty vzadu už necháme bejt. Co je tady? Taková skrytá díra. Skyně úplně. Pojď. Spí výborně. A tady ty už necháme bejdem dál. Máme teďka masa na hodně dlouhou dobu. Výborně. Tak jo, je. Je, tuto lava tady co generovala taková celkem zvláštní. Že semínka pryč, kůži pryč, nic z toho nepotřebuju. Ne, nepotřebuju to životně. Jo, tady to je pěkný, to taková zátočina hezky. Se chci pojít, jak vypadá to moře, kde bylo to moře? Tady je ten kopec dobrý, na který jsme předtím koukali. Tady je tady, tady jsou ty bažiny, jasně. A nakonec jsme šli kolem toho stromu, tuším. A tohle je ten dobrý kopec. Jasně. Tak asi půjdeme tím a tím směrem. Po těch planinách tam vypadá, že do toho lesíka. Tak co pak tu máme? Krávy. Čo? Kopec. Tam je jako mrtvoká díra dolů. Neodhadnutnou, sprintuju. Tak už jen všichni stínu zvláštkou a zaučím dolů. Zvířata nechám, vej. No nic, teďka to vypadá, že pláme lesem, čili já to asi musím díl prodlužovat a zase za chvilku se ozvu. Tak šel jsem asi 3 minuty, tam vypadá, že jsou vzadu planiny, ale já to teďka ukážu. Už jste viděli, co tady je.
ty vypadá úplně nádherně, jako klasická Minecraftí krajina, prostě les. A nějaká láva, koukám. To tady asi brzo chytnou ty stromy. Ty jo, jenom jeden bok ta voda. To je to samý. Hustý. Pěkný. Ty ovce tady, krávy, prasata. Jo, a tady je moře. A vypadá, že je moře dozadu. Hele, králík. A ten sem nepatří. Chci klasickou krajinu, takže... Tohle to nepotřebuji, tohle se klidně respawnuje, to je úplně useless. Co bychom zkusili jet přes vodu? No i když, já se bojím, že tady teďka by bylo něco úplně pěknýho. Když jsem mohl postavit ten vedlejší prej. Samozřejmě už jsem dost daleko, čili jsem si sem postavil cestu přes nedr. No i tak ten strom si nakácíme. Ten opadá. Přemýšlím, přes vodu? Nebo rovně? No nic, já se zkusím rozhodnout a až se rozhodnu, tak se zase ozvu. Tak jsem zpátky a rozhodl jsem se, že půjdu spíš po tady takhle rovně, že půjdu. O, to je hodně hluboký. Pěkně, jak je ten štěk na mě, tyjo, ne? Prostě úplně. No a rozhodl jsem se, že tady to moře, že prostě to nebudu přeplouvat. Čili... Pojďme rovně, ale zkusil bych jít takhle jako malinko tamhletím směrem, jako by dozadu podal toho lesa. Byl spolu mě takhle povede nějak a tamhle se bude zatáčet, čili bych zkusil jít takhle podal toho. Co to tam je? Zádu. Jo, to jsou dýně. Ale hory. Tak jo, čili tady jsou dýně, ovce, hory. To je jako taky pěkná zátoka. Juhu, hustá hora. Takový moc Everest, ne? Prostě, jak to je úplně do té špičky, ne? A tady to je všechno takový do špičky, jak se to je úplně zvedá, ne? Je z toho by se dala dobře udělat sopka. To jsou hustý hory. No, já koukám, že stejně asi nemám na výběr a budu muset jet přes vodu, čili... Já tady v rychlosti udělám krafták z toho stromu. Tady teďka potřeba nebudu, ten strom už nevidím. No já si to opracuju všechno, tělo se nic nestane. No, uděláme si třeba takhle dvě lodě. No, můžu si udělat klidně tři. Dobrý, nic mi zatím dozad nejde, takže... Krafták rychle s sebou. Výborně, mám loď v inventáři, hop, pojď. A jdeme. Považ se do mě chobotnice narazit. A jdeme dál, pokračujeme. Pokračujeme. Dál tou stezkou. Tady postaví přístav a jsem přijíždět tou lodí. Ty jo. Ale tam byl zombík. Viděli jsi to? Tak máme se přede mnou generují čanky a já si myslím, že teďka to nebude nic záživného a dokonce ani nesvítí měsíc, nějaký ten no, nebo jak se to jmenuje, že to prostě není vidět měsíc, čili... takový útes. Čili já se ozvu, až někam dojedu. Takže za chvilku jsem. Tak v podstatě jsem to vypnul, tamhle je ten útes, o kterým jsem mluvil. A tady se přede mnou zatím vygenerovala, tamhle je sněžný barem, to tak vypadá. Takže... Ne, báchovotnice. Jo, sněžný barem jsme našli. Co tam je? Enderman, čarodějnice, no to bude hustý. Enderman, toho si chci zabít. Ne, blbá loď. Kde jsem? Kam ta loď zase jede? Myslím, že mám ty vodky na to rychlé chození ve vodě. Jak mě z toho jebo. Kde je? Já jsem mě sebral, čili... Ale tamhle už ji vidím. Vítej, tady Janě. Mami. Takže Enderman byl tamhle, čili to se chci zabít. Jdu, co to je? Hele. Idiot. Tamhle to asi svítí, tam to jak to svítí, jak tam asi byla láva, že tam takhle svítí. Hele, Enderman je pryč, no zůstali tady akorát tady ta. Ty umři. A je tam Enderman. Ty umři. Dobře, jak teďka umři, ne. Teď umři. Jo, to jsou hodně, to jsou hodně úplně odrazil. A teďka chci Endermana. Enderman.
Pojď, sekírkou. Jú, ten je blbej, on si šlápne do vody. Enderman? Enderman. Ježiš, to je idiot, on si šlápne do té vody. Kde? Tady. Je, já ho nevidím, on co mě buguje. Ty mám mě ten zaj... A nedropnul nic, to je hajzl. Jak byla ta šarotka? Tady jsem se do ní netrefil. Tam jsou zombíci, tady je hodně zombíků, tyjo. Jeden, druhý, třetí, čtvrtý, pátý, šest zombíků. Všichni jdou po mně, creeper. Tady je co teda, tady je láva. Jo, a voda. Ale jak to tady vytejká do toho. To je dobrý. A pak to zamrzlo. Šlápnete někdo do té lávy? Ale jak jsou ty blbci chytrý, ne? Prostě. Pojďte někdo do lávy. Hej. To co nehrá, když už jsou takhle chytrý. Je, tam něco teče. Přeběhneme zamrzlou vodu. Co to tady teče? Voda. Vodopád. Už tady vodopád? Tak tam ještě u toho propadlý, ne? Ty vodě, jeskyni. Dobrý, dobrý, pěkný. Líbí se mi. Tady jak je to úplně rovný. Tady by se dobře stavil, ty jo. Tak nic mě nejde dozad, ne, dobrý. Ju. To je úplně jako čtvrcový, ne? No nic, ale teďka to asi nebude nic zvláštního, čili já se zase ozvu, až něco najdu nebo někam dojdu, čili za chvilku zase. Tak šel jsem asi 5 minut, ale pojďte, co jsem našel, jakou pěknou díru. Pěkný, ty jo. Hodně pěkný. Hodně železa tam je. Ale ho. Ty pič! To zrovna se to musí seknout, prostě když jsem na u toho, ne? Hej. To jo. Chtěl jsem se, že mi to zabije. Ty pič. To ne. Teď se musím hlavně trefit. Dobrý. Aspoň jsem úplně mrtvej, ale kam musím nějak ven, takže támhle tím směrem. Ty. Co je tady? A nechceš tam zaučet dolů? Se spadni dolů. Spadni dolů, ty idiot. Kašlu na to. Jdem pryč, tady potom jdu zdrhnu rychle. To je rychlost, co? Frozen River. A zkusíme teďka tady tím směrem. No nic, čili zase za chvilku. Tyjo, to je... Tyjo. Já jsem se fakt, že umřel, že budu muset jít. No, bych jsem si dal to po na souřadnice, jako. To by jsem nešel takovou dálku. Tak jo, čili zase za chvilku. Ale zatím jsem nikam nedošel, fajtím tady s příšerama, už jsem zabil 3 skeletony a 2 zombíky. No teda tady ten je ten druhej. Tak jo, už jsem zabil 2 zombíky. Ale chtěl jsem se s váma podělit tady o východ slunce. No ještě jeden, tak toho si ještě dáme. No a to mezi tím začne vycházet to slunce. No, prosím. Co, kde jsou XP? Kde jsou XP? Oni asi spadli dolů, to je jedno. To je pěkný, to je fakt moc pěkný. Co je tam vzadu, tam to vypadá, že je les. Takže F2. To F2. A pak to F2. Ne, takhle. Dobrý. Takže jdeme zase dál, pokračujeme. To vypadá, jo. Čili... Tam mi páže zasněžený les, no. Tak uvidíme. Čili bych to stejně zapínal, to natáčení, protože se ne... tady, jo, to je zasněžený les, to je... Tady takhle, dřív takhle vypadala prostě tajga. Že prostě byla takhle zasněžená, to zase byl původní sněžený biom tady to. Dřív vlastně to smrkový dřevo rostlo jenom tady. Ty smrky tady dřív rostly jenom prostě tady v té tajze. Jupsi. Whatsi. A už myslím, že jde po té slepici. Je, tady je psů. Je, tady to mi připomíná moje začátky v Minecraftu, tyhle. Prostě již takhle vypadá sněžná krajina. Žádný plán, ale prostě takhle přesně. Sněžná krajina. Je, tam ale to je sníh. Jo. Čili, co pak tu je dál? Půjdeme takhle přes to. Cold Taiga. Jo, když se to jmenovalo jenom Taiga. To bylo ještě před 1.7. Updatem.
a nic zkusíme jít a teďka to asi nebude zase nic zajímavého, budu tady skákat lesem mezi stromama, čili asi zase za chvilku jsem tu. Pěkný kopec. Tak vyšel jsem z toho lesa a našel jsem zase tady takhle jenom prostě planiny. Jenom občas nějaký strom, ale je to prostě už není z toho vyslej les. Jo, jeskyně. Tak jo, je! Yeah! Hele, co jsme našli? Ty jo. Ale to už mám. Tohle to už mám. Jako, ale jak to je u toho lesa, počkej, to si vyskrínu. To máme ty dvě věže. Co to vypadá hustě. Počkej, to si udělám takhle screen. No, třeba takhle i, ať mám i souřadnice, R2. Takže se souřadnicema mám, takže ještě takhle. Popřípadně, když by se to nezaznamenalo, pak takhle. Ty ale dobrý, dobrý. Tak to jsem zapnutá v pravou chvíli, říkám, tam jsem vyšel z lesa, někde pod tím kompzem jsem to zapnul a hele, to se mi tady vygeneroval hustý. Takže máme spikes, už druhý. Nice Mountain se to tady jmenuje a když se to změní, tady se to změní. A to nevytěžit těm silktačem, tady na tom bych měl vytuším silktač, ne? Je. Takže jo, silktačem. Tady na to mám co? Fortune, tak to tím to nepůjde. Čím se to těží líp? Jo, to jde hodně rychle, asi kirkou. Pomalu, čili skrumpáč se silktačem a můžu se někdy vyrazit. No, jsem ne. Půl tam, ke který mám cestu nedru, který jsme našli už tenkrát. Na tom konci července, jsme byli na prvním průzkumu v této sérii. Tak jsme nějaký naši rady, pamatujete? Tak jo. Teda ale nejsou moc velký, tam ty mám větší. No, oni jsou tamhle tím směrem, tak to zkusíme jít schválně tam tudy. Schválně co tam bude, uvidíme. Tak ale to je dobrý, že jsme tady našli, se mi líbí. Mohl by začít sněžit, počkejte, já to... Omlouvám se, není to asi úplně takový cheat, ale... Chci to vidět. Počkejte, já se vám schválně vrátím. Jsme přišli tam odsad. A přímo na věž. No ne, přímo na věž k věži. Já si chci vrátit, jak to bude vypadat u těch stromů. Já si chci ještě jednou vyskrýnout. S těma stromama, jak to bude vypadat. Ty hustý. No prostě jedna trojkový biom. No to, to bylo ještě dřív. Tady tak. Tady ten zimní biom, ten tuším už od jedna jedničky, čili jedna jedničkové a jedna sedmičkový biom, prostě úplně takový dva extrémy. To si chci ještě vyskrinovat, čili to se tady vrátíme. Chci si to vyskrinovat. Takže... Tak to... F1, F2... Ještě takto F2... Dobře, ještě takhle F2. Takhle se vrátíme zpátky. Tady pojď, perlu. Jako on říkal, není to úplně cheat, prostě jsem se jenom změnil počasí, aby bylo pěkný panorama. A přece jenom to snížení to ani tolik nereaguje, když se dívám na ty FPSka. Jak to tady šlo, kde je víc, když tě mám třeba 20, to mám 30. Což je takový zvláštní. To mám nastavený. Velocity, details, default, fast, fancy, heavy. A s FPSka má to v podstatě nehlo. 29, 35 dokonce teďka. Pojď nahoru. Jasný, mám se zase učil dolů. Až to, že nemám to z perel. Tenkrát jsem se jednou vzal hodně perel, pak jsem je nevyužil. Jo, toho. Už toho hra? Tady to je hustý. Tady se zabíde. Tady v tom se zabíde. Ty jo. A není tady dřevo, to je problém. No, on je tady, on je tam má les, čili to se již tak chodilo do lesa, protože no. To je takový problém nebyl. Kjo, zkusíme jít podat toho. Námo to ale vypadá, že už to končí, bohužel. Bohužel. A vlastně žít bude furt. Čili zkusíme jít takhle rovně. Co tam bude? Tady je lava. Ice Plains. Co se to tady jmenuje? Tak jo, čili... A jak to říkal, když nechápu, že není to nahrávání, mě to nevadí, já si chci s váma povídat. Mě to baví. Ještě jako styl screenu, počkejte, jako to taky vypadá hustě. A takhle. A to v tom jsou radice, výborně.
Čili... Teďka půjdeme dál. Uvidíme, co jdem dál, to je hustý. Jak jsme to našli. Se mi líbil, to byl pěkný objev tady to. Tak, co najdeme dál? Pojď další peru, já už mám jenom posledních 5, kolik jsem si jich bral? 300 taky? Plus minus 300 taky jsem si bral peru. Už mám posledních 5. Jo, to je hustá řeka, hodně široká řeka. Tak jo. Co to je dál? Co to je dál? Taková pěkná zátočina, musím se dojíst. Což mě nedělá problém. Těch zvířat jsem si naloval možná zbytečně moc. A mě stačilo, kdyby jsem si naloval do staku. No, na moc zbytečný nalovit si skoro 2 staky, ale můžu se hodit. Ale, další les. A kdyby zase za ním byly ty spikes, to je bylo pěkný, co? Jo, a ten default vypadá líp, tady to. Ten na default nastavený ten déšť a sníh. No to je default na fancy, teďka to je na fancy. Ten default právě nevypadal moc hezky. Au. Perly potřebuji šetřit. Ano, co? Ovce. Ovce mě jsou poměrně nezbytečný. Co? A zrovna pod vodu, dělá si srandu? Jo, tady prší. River, Coast Taiga už sníží. Chumelí se chumelí, padá snížek bílý. Jak to je dál, to netuším. Dále je fakt chumelenice. Ale asi to nechám už, ten on se to časem vypne. 2000 jsem to nastavil. Co nerozumím. Vlastně nerozumím. Tak. Šipkama, jo, 2000. A kdybych to přepsal na 100, tak by se to k tomu ta stovka přičetla, nebo by se to změnilo? Králíci. Počkej, tady se můžou spawnovat králíci? Mám tady není zima, chlapci? Vážně. Když se zimní biomu můžou spawnovat, myslím, že jo. Na těch, kde naopak zima není, tak na planinách, na savaně a tak. Je, a zapadá slunce. Kdyby už jste takhle. Dva. Přece jenom, proč to nevyužít. A jaka takhle. A jdem dál. Hudba nám pěkná hraje, čili já se na chvilku odmlčím. A za chvilku se uslyšíme. Hej, nechte mě. Au. No, ještě ty schyběl, au. Pičo. Creepři skurvený. Ty... Kurva, táhněte šmejdi. No, ještě stranu mi to skurvil. Hej, budu tady něco dostřelovat? Já si užívám hudbu a krásný počasí. Já musela něco mrknu. Momentík.
někdo řekne. Scheiße. No, ještě abych tam zaučil, ty vole. Uděl se. Ještě, že mám tu poslední perlu. A tam se vrknu potom, co tam je. Portnešně? Ty vole, to jsem čekal, že to bude někde do prděla zase. Teď ani někde to bylo. Máme někde, by to mělo teoreticky být. Ne. Kde jsem tam? Máme ten pes? Mám všechny perly, což je úplně výborný. Pejsku, co to máš? Je, ty tam máš dva svý kamarády, viď? To bylo hustá trhlina, hlavně já tam se nenaučím. Co se tam ještě tam schodím? Umřeš nebo to přežiješ? No, když to přežil tam, tak to musíš přežít i ty. OK, tak asi ne. Sorry. To jsem nechtěl, to je mi upřímně líto. Je, to je chumelenice, páni. A přes to moře nepojedu, to je zbytečný. Tak jo. No nic, ale já to asi pauznu, až zase něco objevím, tak půjdu zpátky. Tak, vyšel jsem z lesa, zároveň jsem se vystřelil teďka pál, kolik mám natočeno, už zase 20-30 minut, ale vyšel jsem z lesa a našel jsem zase Plains. No Plains, Ice Plains se to jmenuje. Čili... tady se svítí láva, ne, ještě tady takhle svítí, jak tady bude láva. Hodně lávy. Je, dobrý. Další láva? To tady ty lávy nějak hodně. No to je to, jako je tady zima. Je nějak moc podezřelé lávy. Jo, masakra. To není dobré. To kurňa není dobré. Ten hopa docela v prčicích. Jsem se neuvědomil, sakra. Co jim furt rozbíjí. Tak stává největší záhuba. Bych měl si dát unbreaking na to. Au. Bych měl to možná dát unbreaking na to čisté to. Myslím, že tam nějaké unbreakingy mám, Fender Farmě, či tam něco, hele. Zase les. Je. Tak jo. A někdo mi tam prostě dát 90 lidí udělám hodinový, tak ten bohužel hodinový není, už to mám zrenderovaný, dneska to budu uploadovat. Ale tenhle ten dám klidně hodinový, tenhle dám hodinový, když jsem to... Ale jak se přiznám, minule jsem na to trošku zapomněl. Ale teďka si budu, že tenhle ten bude už hodinový, tenhle ten díl. Tohle díl bych se chtěl vrátit domů. Tak jo. Já tuším, že bydlím někde tam tím směrem, by to teoreticky mělo být někde tam v těch místech. Asi, že jo, 10 000 bloků odsud. Bez perel, bez toho, čili... To je celkem sranda. Je, hele, pěkná hora. Skeleton, creeper. Vedle, vedle, trefil creepera. A jo, fakt trefil creepera. Střel creepera. Zastřel creepera. A si naser creeper blbej. Chceš odbouchnout ten šíp? Pojď, odbouchne šíp. Jo. A ten šíp to zrovna přežil. Je, co to máš? Opatku. Nepotřebuju. Pojď se kyrkou tě umáčím. A on něj zrovna dropnu. Jo. A dropnu něj. Mám zákovou na prd, ale mám. Dobře. Sekirka ho zabila a pak ho ještě dodělal ten pán. Je. Pičo, pavouku hnusný. Jau. Nechte mě. Rozbíjte mi brnění šašci. Nemůžu běžet ani. Což je další blbost. Dobrý dojíst, sníme toho zombíka hnusnýho. Lopatka, co sní. A tak já ji můžu zničit. Nezbych mít železnou lopatku. Po skoro roce diamantových věcí. Viděl jednou lopatu. A ještě na vysokou rozbitou.
Pojď, mlátím tě lopatkou tvýho kamaráda. Já jste umřeli spolu? Co to je? Ježiš, tady to bude hustý za souboj. Hej, já nevím, na koho mám útočit první. Dejte mi pokoj oba, všichni. Všichni mi dejte, všichni mě táhněte do řiti. No ještě dáme odkopnu kouli. To pak vyhodím, a se jí bavím. Dobrý, dead. Učte mi koule. Jihihi, o tebe zničím. Nezničím? Nezničím. No to nevydrží, sakra. To a co ten unbreaking ani nedám. To nevydrží. Už je celkem v prcitých a celkem mě to i mrzí. Tak o tebe zničím? Nezničím. Zničím? Nezničím. Teď se zničí. Nezničí? To tam má nějakou výdrž. Teď vše pryč. A ať už neštveš, tak pojď. To je trošku jiný kalibr, co? A takhle si vezmu luk, aby jsem se mohl malinko bránit. Sníme maso jedno, je zombíka. Nějakýho, hustního. A najíme se tímhle tím dobrým z kravičky, opečený. Ale to mi počte, teďka budu všechny odstřelovat, protože o to vlastně dneska přijdu. Ty vlastně žiju to celkem dlouho, kolik je 1000 vteřin minut? Ty to je třeba 30 minut, to ne. Ne, kecám. 1000 děleno 60 je jako 10 děleno 6, což je 1. To je 10, čili 10 minut. Jo, 10 minut by teoreticky mělo chumelit. A když jsem to zapínal? Mezi někde zhruba 14.40 něco. A teďka je 15.01, čili každou chvíli by to... Počkat, to už by mělo přestat. Proč dál sněží? Tak to dáme na čistý. Weather. Když, protože popravdě už mě to zase leze na nervy. A chci vidět slunce. Jí, sluníčko, sluníčko. A pojedím maličko. A vracím se tu domů, nebo ještě ne. Je tu moře. Co jsem zase vymyslel? Oh my god. No nic, čili tady je fakt to moře, nebo? To já jsem jenom zdal. Ne, fakt je tu moře. Mám lodě, čili... Pojedu přes vodu. Uvidím, co najdu. A až něco najdu, tak se ozvu, čili... Za momentík jsem zase... Tu. Byl jsem zpátky, akorát jsem tam odsaď přijel sem a rozhodl jsem se, že... Se pomaličku vrátím domů, což je... Když jsem se tak třeba spočal souřadnice, jak to je... Že přes vodu bych se akorát mrtě vzdálil. Takže já pojedu teďka... Já půjdu tamhle tím směrem a tam bych měl bydlet. Teďka musíme vlastně vytáhnout 5000 na zetko a stáhnout naopak 5000 nebo 10 000 bloků, ne. Ale to po na souřadnice už by byl moc velký cheat. Jsou nějaký velký jeskyně. River. Jo. Co jsem se zaučil, já nemám perly, aby jsem se o tu dostal. Co tady? Je skutky přírodní. Přírodně Minecraftem vyrobený. A Javou. Stay útes. Jam. Dám to, zvládnu to, Goro to zvládne. Musí. Musí to Goro zvládnout. Je to jediná možnost. Ale musí se nejdřív najít. Mně. Tak pojď dál. Kádím ještě to, že tady o to asi přijdu. Bohužel. Je mi to líto. No to je dobrý. Nemám na tom ten unbreaking. Nemám. Kurde, kdybych se dostal domů, tak si to hnedka jdu na to dát, ten unbreaking. Hnedka ještě teďka zkouším Blender Farmy a jdu se dál, že level by mě na to teoreticky stačit mohl. A ještě jinak bych se tam byl level. No by nebyl to takový problém. Přepnul by sem páčku a levely vypadaly.
Takže problém je, že od domova mě dělají 10 000 bloků. To je kurňa problém. Čili to nevím, jak vyřeším ještě. Musím to nějak zvládnout. No ještě velká strana na tohleto. Další velká jeskyně dolů. A další zasněžený les, čili... A ta se bude prodlužovat, zase se ozvu až někam dojdu, čili... Na momentík. Je, tak ale teďka za to nic nemůžu, že když se páte, tak... jsem nic neudělal, teď se to spustilo samo od sebe. To snížení. A zkoušel jsem teďka jít furt prostě podal toho, nechtěl jsem jít přes les, ale tady bohužel nemám na výběr. Tady musíme přes les. To je nějaká tma, nezdá se vám? To aby zase nebyla bouřka. No ale bez tím žádný nevidím, takže nevím. No i čili zase za momentí, to bude teďka jenom takový stůl, že zrovna začalo chumelit. Tak, je to jenom chvilka, vypadá jsem to někde dáme za kopce mapy, teď se mi tady generuje. Máš si mi načte ten čán, nebo to už je načtený. Takový pěkný kopce taky. Musím jak se k ním podívat, tam jsou tam nějaký zombie, tak to necháme. A tím žít. A jo, to je načtený. Ten se sice to nespojí, nespojí. Pěkný, pěkný to tady je. A to mě, že nemám perlika, když jsem si tak vyhupnul nahoru. Teď k tomu musím skákat prostě. Poctivě všechno. A už nemám mít dva. A už ho zase mám. To bylo kolik, co? Tak já čili... Já se za chvilku. Jednu něco. Není, takže zase za momentík. Tak vyběhnul jsem nahoru a to nejsou ty, ty jsem našel předtím. Ale vygenerovali se mi tady. No vyběhnul jsem nahoru. No v podstatě jo, tady jsem tak přišel tady. Odsaď tam někde dáme z toho směru jsem přišel. Nebo ten skeleton, tam. Netuší o mě, netuší. Musel jsem ještě vystřelit, že jo. Měl prostě zahučel o vteřinu dřív. Ale vygenerovali se mi tady další spike, což je zase nádherný. Čili to už jsou druhý spike, který jsme dneska našli. Za tenhle ten díl vlastně. To je dobrý. To je fakt moc pěkný. Tak jo, čili... Pustí to si vyskrýnu, to vypadá prostě s tím západem slunce. Tak. Tak. Teďka to je tak. Sakra souřadnice. Hej, dneska to mě tady vadí. Kde? Kde? Tady. Já se nemůžu vyskrinovat snad ani ty souřadnice u toho. Z toho mi totiž já chci vědět, abych věděl, kde to bylo. To chci mít uložený v počítači souřadnice. Ten obrázek, tak pojď. Ne! Sakra, tak. A teďka teda takhle, no. OK. Kvěčově, co bychom měli vyskrinovaný ještě, pokud to nemám tak takhle. Víš, to si myslím, že mám. Můžeš toho brát, když tak se to stane. Já se vlastně můžu hnout. No, nebyl ní kostka. Vorně. Dobrý. To vypadá, že mě zase přes spikes. Ty mi to praskne, já se bojím. Já nechci, aby mě to prasklo, já to mám rád. To brnko už mám takovou dobu. Umři, ne? Že o mě vůbec nevěděl. A, 25. level. Ty ale hustý. Já jsem si zapomněl zapnout souřadnice, jak to za takhle. To abyste věděli, kde se zhruba tak pohybuju, v jakých číslech. Už to pomaličku klesá. No, můžu, že tam zapnout zase svičí creeper. Piču, mi to rozbiješ, ty hajza. Umřel, já se teďka schovám tam předtím, když taky umře. Už umřel? Jo. Přes vodu, že bych jel? No, ale to stejně už končí. Já hustý, pěkný. Líbí se mi, že jsme je našli. A tak se mi nelíbí, že bude pršet.
No nic, ale to byla zase tam taková vstupka, čili teďka to vypadá, že pojedeme přes vodu, takže já se s váma zase na chvilku rozloučím. Tak, jsou to asi 2 minuty, co jsem to vypnul. Měl jsem se zkontrolovat. Tohle je už zase tady do mě bude praskat blesky. Ale našel jsem tady savanu, takže tam bude výhoda, že ani nebude pršet. Hop, hop. Koná to mě nebude vadit, ty. Ale to dobře, tady savana, že nebude pršet na mě. Ajzle, to by se na mě skočil ze zádu. Urně, jeden. Tak se bojím. Si bojím, jak to vypadalo při poslední minulý díl, když taky byla taková bouřka. Tak to zkusu jít podél pobřeží. Co je tamhle? Já to jenom páš. Že tam není poušť. Jo. Já jenom čekám, až mě praskne ta čistka. Já na to čekám. Kdo ty ovce tady? Ale, co tam nevádu? Že tady přece jenom byla poušť. Ty jo, fakt že jo, přece jenom je tady fakt poušť. Ó, vidíte ten písek? A jestli tam není jenom načetlej čank, což je blbost. Vesnice! To už je druhá vesnice, výborně. Hustý, vesnice. A nejvíc se skočím mrknout tady na ten písek, ten mě zajímá nejka víc. Jo, jsem vedenej. To je hustý písek, vidíte to prostě. No až jak se to může jakhle vygenerovat. Když ono, když bych do toho seknul nebo a odkopal třeba jeden bok, tak spadne ten zbytek. Díky. A my ctí se od tebe expit. Takže já se teďka na chvilku zapnu píschu, aby vesničáci neumírali. A uvidíme, co tady všechno mají. Co tu všechno máte, chlapci? Vypadá to, že nic zvláštního, ale pěkná vesnice, pěkná, si vzklidnu zase souřadice. Když se dále to třeba takhle. A uděláme si takhle. F2. Teďka takhle F2. Teďka takhle F2. Teďka se zapnu tady to a jdeme dál. Voda, už zase. No nic, já se zase za chvilku, až něco objevím, ozvu. Tak. Předtím jsem to vypnul a teďka jsem sem přijel a tady hodně chobotnic a savana. Tady zase by nemuselo pršet, což by bylo dobrý. Tady Deep Ocean, ale podvodní chrám nikde. Pojď lodičku sebrat. Mám ji. A jdem. A zase neprší. Tyjo. Zase tady takhle riskuju prostě. A jdem nahoru, zkusím zastřelit dáme toho creepera, jestli se mi schová, schová, nebo uvidím ho, ne? Jeho rád sundal. Než se despawneš mi. No ani, jdu na něj. Meč do ruky, připravit se. Jdu si pro tebe, creeper. Ty už obtěžovat nebudeš, počkej. Tady jsi někde byl. A já si tě podám. Kde seš? Tu seš. Kam pak přišel, co? Myslel jsi, že mě utečeš? Viděl jsi mě přijíždět z moře, viď? A říkal jsi, co jsem zač? Že jsem určitě někdo zlej. To máš pravdu. To jsem zlej. Jsem strašně moc zlej. Ho. Zombík, zase s lopatou. Zkusíme si, aby nám dropla lopata. Pavouk dead. Dropnu lopatu. Potkal jsem 2 zombíky s lopatou, oba 2 mě jí dali. Ty jsou ale hodný, co? Au. A jen za. Bylo mi jasný, že bys mě stejně odstřeloval, že bych tě musel zabít. Tak jsem si to chtěl urychlit na. Lopatka, výborně, ta bude rychle pryč. Ale tady jsou takový ty savanový kopce, jsou dobrý. A východ slunce. Jú, to je hustý tohle, to se vyskrýnul. Tak. A jak věděl, kde jsem byl. A bez souřadnic. Tak. Dobrý, máme. To je skrýnu dneska, to je skrýnu. Kolik? Už tě skrýnu. Jo. Hajzla. Mlátím tě lopatkou tvýho kámoše. Který byl tak hodný a dal mi. Vlastně. Les? Hele, les? Tam vzadu je normální les, to vypadá. Nevypadá, je tam. Prší ještě.
Nevím, jestli ještě prší, už asi ne, co? On se hitnul, vůbec. To je debil, vidíte ho? Co to je? Rabbit hide, nějaká kůže, nechci. S tebou si nechci začínat. Ty jsi mě to zničil, to brnko. Já s váma dvěma klidně, jo. Prší ještě. Já chci zničit tu opatu, mě nepřekáží v inventáři, čo mě už je pryč. Pojďte. Hihihi. Pryč. A jdem přes les. Tak moje tohle bude rychlovka díky těm bodkám, šikovnej, to možná krát šikovnej, čo? No, prosím, já jsem na konci, za takovou chvilku. Tak jo, našli jsme les, čili... Já to zase na chvilku pauznu a na chvilku se zase ozvu. Tak, našel jsem Luferfurt, čili tady jsou zase souřadnice. Je to asi 5 minut, co jsem tady pnul posledně to nahrávání. Šel jsem furt přes les, to je furt jeden a ten samý a tady je Ruford Forest. Takže zkusíme tady teďka tady tudy, pozor. On jsem si pomohl, jo, dostanu se tady. Tak malinko se vrátíme, čeká na druhou stranu. Potřebuji tady takhle, aby ty souřadnice klesaly. Furt v podstatě potřebuji teď jedním směrem. Takže někde tam tím. Tak jo. Zkusil bych se dostat nahoru. Tady za sebou všichni obtěžovat. No už je tady. Čuňťa. Jau, hejze. No ty jsi tady. Čo, ne, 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 ne. Dobrý. Dobrý. Tvoje, kolik vás tady je, hoši. XP. A jdem pryč. A pryč odsud. Dobrý, jsem v bezpečí, zahodíme sapling, není potřeba. S bohem. A jdem po lese. A jdem po stromech. Yeah. No to slovo, že bude zapadat zase. Když zrovna přestane pršet, tak zrovna začne zapadat, ne? Telika padalo hodně dlouho. Vlastně, co jsem předtím ukazoval, že se spustil, tak od té doby vlastně vpadal furt. Tak, výborně, zkusíme jít tady tím směrem teďka jako. A o tom se běhá fakt dobře, to je dobrý. Co mi líbí. Se o tom dá tak dobře běhá, problém je, že pod tím jsou hrozně často ty příšery. Tak to je takhle rovný, uzavřený. Jo, takže hop, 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 hop. Jau, on mě jsem chtěl vidět potom, co? Tady už je zase normální les. A jistě, že zase až něco objevím, tak se ozvu. Vypínal jsem to někde tam nahoře u toho stromu, našel jsem bažiny. Čili já se jenom ještě v rychlosti na něco maknu, že momentík. Takže tohle to dať. Ale jedním oko někde směrem by jsem zkusil jít. Chci jít úplně přes bažiny, tam jsou takový ty zelený blbosti na té vodě, které by mě tu moc furt rozbíjeli, takže to nechci. Jak se držím, furt mám ty 3 lodě. A nemusel jsem si dodělávat, což je dobrý. Juuu, ta hora, a ta láva tam. Tyjo. Pěkný, pěkný. Hustý. A tady je to úplně useknutý, ne? To není úplně dobrý. Tohle, tak kdyby se tady přegeneroval svět, ne? No prostě. Jak kdyby tady prostě tady to nemělo být, tak prostě to mělo být spojený až tam dozadu. To asi není dobrý, co? Vole, tohle jsou tady bažiny, pěkně hluboký bažiny. No, nevím, na tom se zase tady nic nestalo v tomu světu. A rád bych, kdyby se mi to rozsypalo, přece jenom rád bych to měl. Za vlastně 9 dní to bude rok, co jsem si ten svět založil, 30. června. Takže... Rád bych, aby mě zůstal.
vlastně 10 dní, dneska je 20. A já, co to tam generuje? Kopec. Ale tady snižuju ty souradnice, což se mi líbí. A další avatar, máme takový lávopád. Králici. Ale zase jdu Fat Forest tam. Jakkoliv v tom ne. Jú, tady ta voda hustý. Ta tady před, tu jsem ještě předtím neviděl. O, to bylo hustý, to bylo skok. Viděli jste to? To je takový úplně skokanský můstek. Já z toho mám. Pat. Díky těm bodkám se to už nemusím bát. Vody. Že by mě nějak zpomalovala. A já tady se pěkně dělí. Hustý. No nic, ale zase za momentík, až něco objevíme zajímavého, tak se ozvu. Tyjo! Tohle je hustý. Tak, čili za chvilku. Jak je to chvilka, tam u toho vodopádu jsem to vypínal. A našel jsem tady klasický lesejk. Je zase takový klasický, normální biom. Starý známý. Tak, co bychom tady ještě mohli mít? Co tady ještě bude? To je taková, to je dobrý. Takže to jsme na ten průzkum našli. Byl z hezkých míst. Dvakrát ty vody, co nikdy nedostajou. Dvě vesnice. A spoustu nových biomů. Hele, Birch Forest. Takže... a objevili jsme zase spoustu nových čanků, jsme vygenerovali. To už teďka měl ten save z toho 90. dílu někde 200 mega, ale chci vidět, kolik jsme začetli dneska zase. Ale jo, Birch Forest, za chvilku se to změní. No, už je to tam Birch Forest, jo. Tak, čili nechci jít přes, úplně přes vodu, to asi nemusím také hrotit. Musíme jít tady tudy. Vzadu, uvidíme, co najdeme. Ještě. Novýho. Neznámýho. Jsou to furt místa, kde jsem nikdy nebyl, kde jdu úplně poprvý. Tak, čili... já se to nebudu prodlužovat a za momentík jsem tady. Tak změna biomu, našel jsem hory. Doufám, tady tím jedním směrem takhle se snížilo obě dvě souradnice. Teď už jsem tam, ale jsem trošku přepíš, že jsem šel takhle daleko. Takže nějak trošku motám nepřijde. Jsem pokaždý šel někudy jinu, když se mi tam něco zalíbilo, jak jsem šel k tomu, pak jsem tím směrem pokračoval, čili ten průzkum byl takový zmatený. Tam prostě chodil různýma směrama a možná tam vzadu? Ne, jsem si chtěl brát to do ruky. A jdu na pevninu. Tak, co pak mě tady čeká nahoře, až vylezu? Červená kytka. Dvě červené kytky, bažiny, hranice Birch Forestu, západ slunce. Zase. Zase noc, ty se mi nelíbí. Voda, přesto nejdu, jdu přes hory. Tak já jsem se teďka hodil peru, tam někam dozadu. Nebo tam na ty kovce. Prostě. Ale pěkný, jak je to zasněžený. Šel jsem natáčím hodně, když jsem dělal první screen. 14.15, teďka je 15.36, takže už to natáčím hodinu a čtvrt. Je to od prvního screenu, co jsem si udělal, čili to natáčím ještě díl. A nevím, kolik to má teďka už celkem to video. Jsem ho teďka vlastně ve střihu mrknul. No, jak jsem mrknul v dalším střihu. Kolik to video už má. Ale taky už celkem dost zase. Jo, takže meč do ruky, zase to začne teďka, fighty. Ale vodopád. Trošku mi to připomíná doma, tam taky mám takovýhle vodopád. Konečně ty domovský jeskyně. Jak to mám ten strom, o kterým tvrdím, že i kdyby to byl poslední strom, tady v tom světě, že ho nepokácím. Juuu, Birch Forest. Škoda, chtěl jsem skočit, aby se mě to nedal ten damage. Aha, tak už je dokonce i prasklo, sakra, už jsem o to přišel. Si říkám, že, to, že mě začínají ty příčely dávat nějaký velký damage. Tím to je. Přišel jsem o čistku, ale má brzo, ty pičo. Praskne, já jsem vůbec neslyšel. Ale má brzo praskne, no. Kavoty, boty, budu muset opravit za kamerou. A hraje hudba, či já se odmlčím. Tam nějaká chvilku Birch Forestem. Co to je? Nic. Ale svítí asi láva zase vzadu.
Jo, už to tam hoří, už hoří stromy. Aj to. Bez tak to byl nějaký tvůj kámoš, který mě to rozbil. Ale ty příště mě fakt dává nějaký velký damage najednou. Je to zná, když to nemám. Sakra, mě jsem to nechtěl sebrat, jak jsem to přeskočil. Takže já jsem to u něho 12. A tady to co já s tím budu dělat jako. On je úplně zbytečný. Jídu mám, gunpowder nepotřebuju. Mám ho přes tak doma. Je, planiny jsme našli. Výborně, změna. Tady těch se vlastně musím. Nesmí se to zvyšovat. Ale Rufut Forest. Normální les, jde do normální lesa, tam těch příště nebude tolik. Tak já budu, nebude jich tolik. Krávy, slepice, další krávy. Tak si mají tady tím směrem teďka. Tady tím směrem. Ne, tady tím směrem zkusíme jít. Uvidíme, co najdeme. Já nemůžu běžet, tak vachatně ty už mě uvidili. Neviděj, už neviděj, to je se. No dobrý. Pryč. Pryč, pryč, pryč. Ale hory další. Co tam vzadu svítí, tam bude asi láva. Nic po mně zatím nejde. Takhle, zkusíme i tady takhle. Teďka tam na tu vysokou horu se chci podívat, jak tam svítí láva, nebo co tam je. Pomoc. Probouchlo. Takže co pak tu svítí, ukaž mi, jak to tady vypadá. Že to jako svítí. Aha, počkej, to si mě děláte srandu, že to je všechno. Tak to ne, to zvětšíme. To si zvětším jako. Spider Jockey, já už myslím, že tam pod ním vidím pavouka. Jo. To oni dělávají damage, sakra. Nejsem zvyklý dostávat damage. Vlastně od takových troubu. Takových pěšáků, úplně prostě dva šípy, úzas. Tam je toho zvětším, to se mi tam takhle nelíbí mají. Jo, ten vodopád v té jeskyni. Kdyby. Takže ty mě stojíš v cestě, takže umřeš. Dobře, jak teď umřeš? Říkal jsem ti to. Proč neposloucháš? Mohl si odpovědět pryč, třeba by jsem tě nechal, když bys to stihnul. No, asi by jsem tě nenechal, měl si svůj osud spečetěn, ale... Ta lába je přímo nade mnou, co? To prdele, on to teče. Kurva. No to fakt teče už. No už to teče, dobře. Už to teče, už to teče. Už to teče. Mám tomu pomoc? Já to bych, že to mě vyteče tady ze zhora. A mohu v prčicí, protože se mi rozbije zbytek vrnění a konec. Zvětšíme si lávu, zvětšíme si lávu, jak to vypadá? Je, velký už. Tady odsaď toho hodně vidím. Co tady odsaď? Tam to teče dolů. Dal jsem, jo, byl králík a už jsem se to za mnou spadlo dolů. Ale tam je asi jeskyně dole. Nateče to tam? Ale králík, mám tam skočil, idiot. Babče, neskákej dolů, tam teče láva, nevidíš? Už když jsme to zvětšili. Juuu. Už je to dole, tam něco dole je asi králík. Máme to bílý, nebo co to tam je to bílý. Takový elementy. Voda, oheň. Ale já chci nahoru na tu horu. Tam se chci rozhlídnout teďka. Co tady všechno je. To prda. Tady balancuju ty lávy, ty mama jsem tam zaučil. No už nech ty králici tady prostě balancuju u lávy. To mě to může zabít, když už nemám tu čistku svoji skvělou. Tej čistky je mi fakt líto, tyjo. Je, kou jsme se brali. Že to nepotřebuju. Nepotřebuju, ten kou si klidně nechám. Sice jenom jeden, ale může si hodit do pece. Na výpalovně naší. Hory. Máme něco vzadu je? Není asi. Jdem pryč. Já nevím, musím se mrknout fakt z té hory. Jau, hajzle, já jsem se nestihl přebít na meč.
Jau! Creep byl blbej, vždycky tak leknu. Skurvený creep, přitají to fakt. Je to něco, co mě mohlo zajímat. O, oh, ale to hodně vysoký teda. 123 jsme vejška. Teď jestli mě něco sestřelí, tak jsem fakt mrtvý. Dál hustej rozhled odsaď, hustej rozhled odsaď. Tady se zabít, tak mám výhled na ten svůj areál nádherný, já nemusím si stavit žádný rozhledny. Žádný Iron Golem farmy, protože bych měl takovou přírodní rozhlednu. Fuuu. Tak jsem to neskočil, no, by se nestalo zaučil, by jsem sám, ale... No, bylo by to příjemný. Takže se proletět. Jste, mám furt živý paměti, jak jsem se proletěl do té trhliny. Ale je to dobrý, za chvilku bude za pár měsíc. Vycházet slunce a já se ozvu až někam dojdu, tam je zase další Rufford Forest. Tady půjdu někam přes ty hory. Tak, tam tady dole kouká zombík na východ slunce. A našel jsem les, našel jsem planiny a jsem furt v těch samých horách, takže jdu dál. Nevím, jestli chci jít dolů. Ale tajga. Nebo to patří k těm horám, ty stromy. Ne, jdu prostě po těch horách. Jsem se dostal nahoru, tak... budu pokračovat nahoře. Ne, že by to byla fakt normální tajga regulární. Počkat. Mně to tady takový přijde povědomí. Jen tak nápadně. Tady fakt přijde povědomí, počkejte. Já si vím, kdo jsem. Kašte. Ne, to není ono. Škoda. A myslel jsem si, že tady někde taková ta tajga. Když jsme byli na prvním průzkumu, jak jsem říkal, že zapadá slunce, takže to nechám běžet to video, abyste viděli jak nějakou akci. O chvilku později jsem se vypnul obtížno, protože mě málem zabili. Takže, já jsem myslel, že to není ona. A není. A je to v podobný situovaný, prostě úhor, tajga. Ale pojďte na ty souřadnice, už se blížíme. Už budem doma, já musím na něco mrknu. Jo, dobrý. Dobrý, můžeme pokračovat. Furt rovně. Tady je co? Birch Forest? Fakt jo, Birch Forest. A tam je normální les, takže se tady takhle pěkně mísí. Tady je tajga. Hezky, skočil jsem do vody. Tajga, normální les, Birch Forest. Hluboká řeka. Co mi to ještě čeká? A tady si myslím, že už jsem nikdy byl, protože tady se to Minecraft jde celkem v pohodě, čili tady to jsou asi už načetlý čanky, takže tady už jsem někdy musel být. A za kamerou si tak na enchantu novou chestplateu. Zkusím nějaký stejný enchanty, myslím, že tam oba dva mám, co jsem tam měl, ty thorns a fire protection, tak zkusíme to, zkusím dát v chovadlině. To samý, ty to mi to samý prostě. Ahoj, co mi ta jedna rozbila, bohužel. Je to škoda, mrzí mě to. Les a hory. Prosím, že už to jsou ty moje hory, mohly by to být ty moje hory. Podle souřadnic, už by to mohly být ty moje starý známý hory. Kde na druhé straně už mám svůj areál. Pojď, do vody, hop. Bazének. Jú, co tu je? Jo, tady se jenom propadl štěrk. Oh, shit, když mi jde. Hajzle, mizernej. Počkej. Tě podám. Jeden. Druhý, tam někde třetí dáma. Trefím se pice nebo skeletona? Ani jednoho. Teď. Skeletona. Jdem si proto. Prvé, expy. Přece jenom ty sbírám. Když se naštěstí dají stakovat. Tak, kde pak jsou? Z tohohle. Trouby. To je kost? To nechci. Říkám, že nechci kost. Tady klidně zůstane na dně moře. Hele, luk. A jo, chodí luk. Jak moc? Oni rozbité a tam nejsou expy. Ne, ono to zrovna. No dobrý. To je nějaká jeskyně, to tak vypadá. A já dobrý. Prosím, už jsem doma, ať už jsem doma, ať už jsem doma. Hele, jeskyníka. Montočky, můžu ji klidně prosvětlit. Když... to je hodně. Kvalitní skýnka.
Víš, jenom takový tunel. To nepotřebuju. Pervok bych nejradši o něco rozbil. Ale tady si to ještě moc nevybavu, tady to ještě asi nebudou ty moje hory. Ale no, neby teoreticky podle souřadnic. A scoutem. Podle souřadnic by to měly být moje hory, ale já se to tady vůbec nepoznávám. Moment. Budeme furt prostě rovně. Tak si potom najdu nějaký skrýny souřadnic. Je vážně, jestli furt ty souřadnice můžu zapamatovat, kde bydlím. Všem to je 400 a minus 200. Když jsou souřadnice rozhodně, a teď nejsem jistý. A může by to bylo minus 400 plus 200, to ani ta čeká ještě celkem kous. Ale, hele, cesta, výborně, bydlím tady. Jsem se mi na to koukal jenom z nějakého neznámého úhlu, na který jsem nebyl zvyklý, ale výborně, tady je cesta k zombie farmě. Máme je Birch Frost, pod kterým je zombie farma, tam už je vidět i sloup, výborně, jsme doma. Zvládli jsme to, jsme doma, juchu, strom. Nožírna. Hezky, skočil jsem do vody. We are the champions. We are the champions. Jsme už doma, proto jsme champions of the Minecraft. Yes. Domov sladký, domov, skočíme uklidit ten jeden kol, co máme? Dřevo, lodě, luk. Turn off the coordinates. Třeba sem půjdeš. A teď se musím zorientovat v těch českách, protože už si to asi měsíc nepamatuju, jak to je třízený. Z jakýho směru to je jako vybraný. Je to v patří. Takže jednu točku, ať máme sudej počet, taky pásnu třeba sem. Takže tady měl být šutry. Hlavně šutry, že dřevo. Skombriky. Tu. Nic. Mesa. A dřevo, takže. Loď, loď, loď. Krafťák, jasně už jenom, kde jsem nabral krafťák a dřevo. Nic. No to taky jsem tam mohl nechat nic, nic, redstone, drahýkovi. Nedr. Jsem si uvědomil, jak to tam bylo třízený, jo, hele, dřevo. Našel jsem to. Jo, a byl vlastně. Tak jo, čili nemám perly, takže si skočíme jednou pro perly, ukončíme to, jsme doma. Jsme už doma, jsme už doma. Luk ještě. To, se jako přetřídíme, tak. Takhle. Takhle, klasický složení. A luk ještě musím někde hrát, já dom. Mám dropu, který taky netuším vůbec, kde jsou, nebo někde ke konci. A v příštím díle, tomuhle tomu budeme věnovat, to zmizí, nelíbí se mi to tady. A přesně jsem se trefil. Je to, kde to bude, tady to. Tak jo. Ach, pojď. Já to zase uleba, moci si hodit perlou. Pojď nahoru. OK, tak aspoň dolů. Jsem dole. Schody. Já jsem nějaký bůh, tady v tom schodu viděli jste to. Tak. A jednou takhle, ať končíme se sudým počtem. Výborně, jsme doma. No. Ty to nezvyk být bez té čestky. Moje čestko. Já jsem můj čestko. No nic, tak já to teda pro dnešek ukončím, lidi, děkuju vám za shlédnutí, doufám, že se vám video líbilo, tenhle ten díl má určitě přes hodinu a já se s váma teda pro dnešek loučím, děkuju vám ještě jednou za shlédnutí, doufám, že jste se o tom vůbec nenudili, já jsem se tím průzkum docela užíval, našli jsme spoustu nových věcí, vlastně dvě vesnice, jednu pouštní, jednu na pláni, dvakrát ty spike jsme našli, plus spoustu nových biomů, už nám zase prší, už po několikátý a já se s váma pro dnešek loučím a zase někdy, ahoj.